Ahoj, vítám vás u nového podcastu a máme tady zhrnutí, nebo respektive jdeme reagovat na finále Ligy mistrů, který máme za sebou. Zdraví vás klasický úder na dvojce Velká Práža, ahoj. Čauko. A máme tady i dva zástupce Chelsea, Marka a Luboše, ahoj kluci. Ahoj. Ale v první řadě velká gratulace klukům k vítězství, prostě zůstalo v Anglii, což by zůstalo, kdyby hrálo City, ale také to zůstalo, prostě vyhrála Chelsea a všichni jsme rádi. Takhle, trochu mě mrzí, že tady nejsou kluci ze City, tímhle je ale pozdravujem a stejně tak zdravíme i kluky z Aston Villy. Velko, můžeš tak nějak říct, co budeme probírat, ale prakticky budeme probírat ten zápas, že jo? Dneska to bude o dost kratší jako podcast, ale tak můžeš nějak začít. Môžem nejako začať, ako si už povedal, ideme teda nakoniec iba o tom víťazstve v Lige majstrov, samozrejme možno trošku aj zavrtame do toho Tuchela, tak čo sa zmenilo, ale určite behom nejakých najbližších týždňov dáme s chlapcami taký ten klasický, seriózny podcast do Chelsea, snáď do 3 hodiniek, aby sme sa zmestili klasicky. Takže ako iste viete, ako už povedal Lukáš, Chelsea vyhrala 1-0 gólom Kaja Havertza. Chlapci, začnem tebou opäť, Marek. Aké sú to pocity vyhrať Ligu majstrov? Pred sezónou sa vám o tom asi ani nesnívalo. Hele, je to neuvěřitelný. Já doufám, že jako většina fanoušků Chelsea měli štěstí neslavit to sami, nebo koukat na to sami. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl ve skupině většinu adminů ze stránky, takže to byla fantastická atmosféra celkově takhle. Úžasný. Je to opravdu úžasný pocit. Sezona vypadala, jak vypadala na začátku, jak si sám řekl. Finále Ligy mistrů sama o sobě bylo sci-fi. Už jenom to, že jsme se tam kvalifikovali, nebo respektive dostali, prostě bylo neuvěřitelný a už to byl úspěch. Vyhráli jsme, porazili jsme City jsme v podstatě k ničemu nepustili, prostě úžasný, je to úžasný pocit. Ještě mi to asi tak jako zpětně ještě i dochází dneska, když vidím, kolik hráčů si splnilo sen. Celkově je to sice pěkný, Chelsea prostě vyhrála, ale celkově seš rád i za ty hráče prostě, jo. N'Golo Kanté, Édouard Mendy, všichni ti mladíci prostě, kteří se dostali, kteří přestoupili kvůli tomu do Chelsea, prostě teď dostali důvod, proč přestoupili. Protože chtějí vyhrát velký trofeje. A to prostě momentálně teď ukázali díky vítězství prostě v Lize mistrů. Pocit je to neuvěřitelný a ještě hodně dlouho se s toho budeme radovat. A já určitě taky. Luboš, ako si to prežíval ty? No, já strašně, protože si pamatuju, před 9 lety vlastně ten zápas probíhal úplně podobně s tím, že nás teda Bayern jako tlačil celou dobu. Tady jsme my tu první půlku byli lepší, ale jako pak jsem zažíval neskutečný nervy, jako úplně jsem nevěřil jsem, že jako udržíme 1-0 prostě v podstatě 45 nebo 55 minut, tam bylo to dlouhé nastavení. Ale momentálně spíš prožívám takový oddech po té sezóně. Já jsem mi včera se bavil jako s kámošem a tak říkám, že půl roku prostě máme nervy z té Chelsea, to je furt výhry, prohry, potom jako konce zápasu prostě o nervy, tak aspoň jeden ten zápas, ať nám kluci dopřejou jako v klidu, no, nestalo se tak, takže extrémní jako zadosti učinění, určitě radost, ale momentálně jako největší oddych po té jako náročné sezóně, kterou jako si myslím, že jsme si prošli jako fanoušci Chelsea, zejména od ledna, takže tak, no, takže oddych a extrémní spokojenost určitě na místě. Luky, ty si fandil Chelsea, vravel si to vlastně v tom podcaste, který jsme nahrávali ještě aj s chlapcami z City. Aj si veril, že ta Chelsea může jakože reálně vyhrať? Alebo to bylo skôr také, že praješ si to? Určitě jsem si to spíše přál, já jsem říkal, že City je určitě favorit a kdybych si měl na někoho vsadit, tak bych si asi vsadil stejně na Chelsea, ale to jenom kvůli kurzu. Jinak kdyby to bylo prostě stejný kurz, tak určitě City byli favorit, to je asi jasný. Ale já jsem tak nějak fakt doufal, že to Guardiola prostě nedá. A nakonec si to i ukázalo, že se to tak fakt stalo. A já jsem z toho měl fakt jako radost. Jako, hele, City je asi jediný soupeř, proti kterýmu bych Chelsea fandil. Nevyhráli asi Chelsea s komkoliv jiným, ještě s Liverpoolem teda. Nevyhráli s kýmkoliv jiným, kromě City a Liverpoolu, tak samozřejmě Chelsea fandit nebudu, protože je to, i když nepřímej, tak pořád rival. Ale teďka já jsem s toho měl fakt obrovskou radost. Já jsem ten zápas fakt prožíval, jsem hrozně nechtěl, aby vyhráli City. Takže jako ty šance Wernera na začátku mě odvážily jako několikrát. Já se divím, že mě nikdo nevyhodil tady z toho bytu. Jako jsem dlouho neměl takovýhle jako fakt nervy. Takže fakt měl jsem fakt jako radost a jako super, já jsem jako maximálně jako spokojený a bojujem všichni za Aston Villu, takže Aston Villa musí vydržať ešte aspoň najbližších 10 rokov byť pre City, aby sme mali také že pokojné podcasty s chlapcami zo City, aby sme stále mali nejaký tromf v rukáve. Kámo, no hele, reálně, kdybychom nestreamovali, nebo kdybychom nedělali podcasty klukama ze City, tak mi to je v finále úplně jedno. Že mi je fakt jedno, jak to skončí, jestli to vyhraje Chelsea nebo City, mně to fakt bylo jedno. Ale já reálně úplně vážně jsem fandil Chelsea kvůli tomu, že streamujem s klukama. Protože kluci z Chelsea jsou ještě hodný, jo, ty by nám to nedávali tak sežrat. Ale kámo, kluci ze City, ty by nám to dali tak sežrat, kdyby vyhráli Ligu mistrů. Víš, teďka si můžou vyhrávat ligu, tam ať si dělají, co chtějí, ale furt Aston Villa 1, že jo. Aston Villa 1, City 0, že jo. To je jak Gerard, ten taky mohl vyhrát, co chtěl. Ale furt je to Owen 1, Gerard 0, že jo. Takže jo, prostě tohle jsou věci, které by se nikdy neměly měnit. A tohle je podle mě jako jedna z nich. Takže až příště bude hledat Patrice Evra s Bobby Charltonem jméno City, tak ho tam znova doufám nenajdou. Je to tak. Ja doplním ešte lepšie prirovnanie Poborský 1, Gerard 0. To je také československé prirovnanie. Každopádne ja som ten zápas prežíval. Ja som sám nevedel, komu akože nejako mám fandiť. Samozrejme asi trošičku viacej sympatii pre Chelsea o nejaké 1%. Ako vyslovene ako fanúšik United som to pozeral. Čiže nejaké percento sympatie pre Chelsea. Na druhú stranu prijal som tom aj trošku City, akože Victor Agüero, krásna story by to bola. Akože nejako som neriešil, samozrejme Chelsea vyhrala, OK, vyhrala, bolo to super, ako Kanté, Mendy, všetky tie story, ktoré tam boli, tak akože bolo to super, akože dosť som tak aj ja prežíval, hoci sa ma to nejako špeciálne netýkalo. Ako iste viete, ja som typoval, že 2-0 pre City, to sa absolútne nestalo. Ľubo, ty si to už tak trošku načrtol, to finále 2012, ktoré ste zvládli. To bol doslova autobus, toto bolo určite lepší výkon. Je toto, poviem to, také viac zaslužené víťazstvo? Tak myslím si, že určitě, že to tak jakoby větší část fanoušků Chelsea vnímá i tím, že mi přijde, že jakoby ta větší procento nebo percento těch fanoušků je jakoby třeba kolem 25 let, takže to první vítězství vnímali jako malí kluci a pak s postupem času jim vlastně docházelo, že to je extrémní úspěch, ale furt jsem jako nacházel, zejména v debatách s fanouškama Arsenálu, že jsme si omylem jako došli pro Ligu mistrů přes vlastně jako neuvěřitelný beton, tehdy Bayern byl podobný válec, asi jako byl minulou sezónu a jako ten zápas byl fakt utrpení v podstatě i semifinále s Barcelonou, to byl jeden velký jako beton. My to samozřejmě oslavovali jako že nebyl, ale můžeme si asi jako říct, že byl. A myslím si, že tohle to prostě nemůže nikdo říct, že letos jsme si ho nezasloužili, protože jsme vyřadili Real, vyřadili jsme Atletico, Porto, měli jsme Sevillu ve skupině, takže všechno jako dobrý španělský týmy, plus ve finále porazit City 1-0 vlastně po třetí Guardiolu a myslím si, že nezaujatý fotbalový fanoušek, který jakoby ten zápas viděl, tak i přesto, že jsme bránili pak 50 minut, tak kdyby ten zápas skončil 2-3-0, kdyby Werner prostě neměl kopačky naopak, tak by nikdo jako nemohl nic říct, no. Takže určitě si myslím, že ne zasloužení, nebo takhle, asi vždycky, když vyhraješ Ligu mistrů, tak se ten tým zaslouží, jako náhoda prostě to není, že jo? Ale myslím si, že letos je to takový pro ten široký fotbalový svět fakt, jako že jo, ta Chelsea prostě hrála super, zasloužila si to sama, nebyla to žádná náhoda. I třeba jsme dostali, že 4 góly za celou Ligu mistrů, což podle mě se blíží možná nějakému modernímu rekordu, takže určitě to tak vnímám, no. Nikto nemôže mať určite blbé keci, že proste autobus Chelsea vyhrá Ligu majstrov. To určite nehrozí, pretože prvý polčas bola Chelsea jednoznačne lepšia. Tam nebolo o čom. Marek, otázka na teba. Keď vyhráš Ligu majstrov, tak si pasovaný za najlepší tým v Európe. Hovorí sa to. Je to aj pravda? Takáže reálna pravda? Alebo je to skôr iba taký status? Tak Asi je to takový spíš status, jo? Asi jako, řekněme si prostě, z Paříž a Bayern jsme nevyřadili. To vyřadilo City a City je vyřadilo v moment, kdy prostě tyhle ty týmy měly svý nejlepší hráče out. Prostě Lewandowski nehrál, prostě Mbappé nehrál. Takže jako vezmeme si Flicke furt u kormidla, dobře teď už není, ale prostě v ten moment by byl, kdyby prostě jsme potkali Bayern ve finále a kdyby byl Lewandowski, hele, ten Bayern prostě minulou sezónu byl válec jak blázen prostě, jo, a pokud by předvedli podobný výkon, těžko říct, jo, je to, právě proto si myslím, že to je spíš takový status, tak samozřejmě je to o losu prostě, jo, měli jsme ho lehčí, i přesto, že jsme teda prošli přes Atletico a Real, ale rozhodně potkat Paris Saint-Germain a Bayern během losu by bylo asi o něčem jiným trošku, určitě jsme si zasloužili, ale myslím si, že to je spíš takový status. Určitě to není prověření úplně jako na 100%. No. I přesto, že teda si myslím, že City je momentálně jeden z nejlepších týmů, ne-li nejlepší. Takže těžko říct, no, ale spíš si myslím, že to je takový status. No. Vyřadili jsme sice City, ano, ale furt tam je Paříž anebo Bayern, no, takže si tak. Luky, ako to vidíš ty? Je Chelsea aktuálně najlepší tým na světě? Vzhľadom na to, že vyhrali Ligu majstrov a ak nie, tak možno kde by si ich zaradil aktuálne? Ja súhlasím s tým, co říkal Marek, že za mě taky Bayern a asi Paříž, ale hele, já to beru prostě tak, že porazili City a před finále všichni říkali, že City je nejlepší. Takže takový ty výmluvy, že mohla tam být Paříž, mohlo tam být Bayern, mohly, ale nejsou. A za mě prostě v momentě, kdy, no oni ty City neporazili, ale za mě to bylo, nedá se říct, že úplně dominantní jako výkon, ale byli prostě lepší. Dominantní je, já bych som povedal, že vymazali City, doslova. Jo, úplně. Je to prostě, reálně si nevytvořili žádný šance. Největší šance zápasu měl Mares, což byla taková střela z ničeho, kterou ale úplně extrémně dobře trefil. A Fodenou teč. No, ta blokovaná střela Fodenová. OK. Ale takovýhle Chelsea měla další 4 takovýhle šance. Samozřejmě. Takže byli jasně lepší. Po třetí v řadě porazili City. Takže takový ty keci, že to bylo Bčko, Cčko, po třetí v řadě a teď už doufám, že už neuslyšíme, že to bylo Bčko. Nebylo to Bčko, ale Guardiola opět špekuloval. Samozřejmě strana. Samozřejmě strana. Ne, kámo, hele, jakože Pepka jsem několikrát kritizoval, ale za tu sestavu, kterou udělal, to nemůžem ho vůbec za nic kritizovat. Myslíš? Nechal pryč Fernandinha, nechal pryč Rodriho, ale já osobně bych ho za to v žádném případě jako nekritizoval. Za mě... Jinak dostává trošku bědu v médiách, aspoň na těch seriálních. Ale dostává, kámo, a prostě, že prohrál. Protože prohrál a byl favorit, tak to je jasný, že bude dostávat tu bídu. Ale já osobně si ho nedovolím kritizovat za něco, když to nemá za mě totálně jako opodstatněný. A za mě, za co by měl dostat bídu, tak bylo to střídání, který byl fakt hrozný. Jako sorry, kámo, ale poslal tam Fernandinha místo Bernarda. Právě na to se naráža. No, že vlastne týmto striedaním paradoxne len potvrdil svoju chybu, ktorú zrobil, že tam toho Fernandinha alebo Rodriho nedal. Já bych neřekl, že to byla chyba. Za mě prostě to byl... Za mě to bylo dobrý, jenom některý hráči si ty prostě neměli svůj den a to se prostě stane. To není o tom, že by došlo na triko Guardioli. Hele, ty předchozí vypadnutí šly na triko Guardioli, to fakt byly šílený, ty sestavy, kde tam dělají Fernandinha s Rodrym, Kevin na křídle. Hele, určitě bych tam udělal změny, určitě by u mě nehrál Kevin v útoku, nejlepší hráč na míči, ale to říkám celý rok a on tam v tom útoku tak nějak plus minus jakoby hraje, i když se tam točí jako s Bernardem. Ale to jsou věci, které celý rok fungovaly, takže se ho za to teďka nedovolím kritizovat. Kdyby to bylo tak, že celý rok hraje Agüero a ve finále je De Bruyne v útoku, najednou z ničeho nic, tak je to něco jiného. Určitě si zaslouží kritiku za střídání, tam není o čem, já úplně, když jsem viděl to Fernandinha, jak jde do hry, miluji Fernandinha, je to král, ale když potřebujete dát gól, tak to nejlepší střídání. Tak mě se úplně rozářily oči, říkám, yes, Pepek je zpátky, to se mi líbí. Pepek v Lize mistrů, toho mám rád. Na druhou stranu mám taký fakt na teba, že myslím, že v tejto sezóne vyšla štatistika, že vlastne nehral Rodri alebo Fernandinho iba raz. Že zo 60 zápasov 59 krát nastúpil jeden z dvojice Fernandinho Rodri a príde v finále a on ich tam nedá. Tak nie je toto trošku taký, akože... Hele, ne. Hele, za mě ne. Protože City neměli ty problémy jako defenzivně. Oni právě měli naopak problém, že si je nevytvořili, dostatek šancí. Že Chelsea neměla nějak extra, měli třeba 4 šance, ze kterých mohli dát, ale to je prostě, to v každém zápase máš nějaký šance. A nastoupili proti sobě týmy, které jsou prostě dobrý ve, řekl bych ne, jako extrémně v útoku, ale ve vypracování těch šancí. Nevím, jak ty šance pak dopadly, ale ve vypracování těch šancí jsou oba týmy jako úplně v topu. Mhm. Neviem, za mňa, takže... keď sa pozrieme na tú prihrávku, z akého priestoru prišla, kam smerovala, by tam nejaký defenzívny záložník možno by tú prihrávku aj chytil. Samozrejme je to Kevy. Kámo, ale to za mňa napríklad Guardiola opäť trošku porušil to, čo funguje. Sterling naľavo, potom nahoro, keď sa tam miešali, proste ako vieme, vždycky klasika, rotácia veľká. Sterling nemá formu, nedal ho tam, nemal tam Rodriho, ktorý je kľudný na lopte, trošku by to možno upokojil. Videli sme už potom City, už ako, neviem, či tak sledovali úplne podrobne, ja som to sledoval akože, poviem to, s partiou, alebo akože s fanúšikmi futbalovými a úplne bolo vidno, ako City 10 minút pred koncom panikuje. No, oni z autu hádzali dlhý aut, to som v živote u City nevidel a podobné veci. Takže za mňa... Nechcem povedať, že to Guardiola úplne prekaučoval. Nebol to Lyon, nebol to Bayern v semifinále, ale z istej časti opäť upustilo od toho, čo mu fungovalo. Pretože keď dáš 59 krát hra k Rodriho alebo Fernandinha a na finále ho nedáš a jediné dva otázníky boli iba Cancelo, Zinchenko, Rodri, Fernandinho a on tam opäť nejako zakomponoval toho Sterlinga, tak za mňa z istej časti to ide. Aj na Pepa Guardiolu, aj vzhľadom na to, že sme videli, že v 60. minúte dáva Bernarda dole a dáva tam Fernandinha, takže si možno aj svoju takú chybu trošku tak uvedomil. Každopádne, vrátim sa teraz, Ľubo, k tebe a poďme na ten zápas. Ako by si to zhodnotil, v čom ťa možno ten zápas prekvapil, jeho priebeh? Respektíve, kľudne to nejako môžeš opísať celkovo ten zápas. No, tak neviem, mne překvapilo hodne, že teda vlastně hráli bez toho CDMka nebo bez toho jako holding midfielda. Překvapilo mě taky, že hraje Sterling, jinak v podstatě jsem čekal, to tady říkali kluci jako Liam s Danem, že bude hrát Zinchenko, přijde mi, že až do toho gólu, který si myslím, že jde na jeho trošku triko a bylo to pak vidět po tom konci, kdy jako brečel nebo fakt toho litoval dost dlouho, ale překvapilo mě, že City měli na můj vkus jako extrémně otevřenou obranu, kdy vlastně tam prošli dvakrát vlastně zpátečka na Wernera, potom ten náš gol vlastně šlo úplně, se jim to tam rozevřelo, kdy jako Diaz se Stonecem tam nebyli, Zinchenko absolutně nedostoupil Havertze a jako překvapilo mě, že se vůbec netlačili do útoku City, že jako to vypadalo, jako že prostě se něco stane. Přitom ví, že jako naše obranná fáze je fakt jako vyšperkovaná, zejména v Lize mistrů a jako moc chyb tam jako není a nevím, no nějaký překvapivý element jako čekal jsem možná trošku, že toto Guardiola sáhne už o půlce, protože mi pak přišlo, že nakonec ten Jesus je docela, i když nic moc toho nepředved, ale bylo vidět, že prostě tam mají aspoň toho útočníka, že byl takový tahavej do té brány, že tam chtěli jít a potom už to hasil i vlastně Agüerem. Nevím, no překvapilo mě to, že jako věřil jsem naší obraně, ale nečekal jsem, že City v podstatě si nevytvoří žádnou čistou šanci. Tam jejich šance byly z našich jako nedorozumění, kromě vlastně toho té střely toho Fodena, kdy tam teda naštěstí přijel na saních Rudy. Ale nevím, no. Já trošku jako souhlasím s tebou, Vilko, že to bylo za mě trošku možná prokaučovaný, protože já sám za sebe jsem chtěl, aby hrál Sterling na Jamese, protože ho vymazal několikrát. Sterling vlastně za ty 3 zápasy by se do ničeho nedostal, kdyby Christensen se nezranil v lize a nepadl z toho gól. Naopak to, že tam třeba nedal Rodrigo ani Fernandinha, mě jako překvapilo, vlastně říkal to i Tuchel, že to nečekali, ale asi jsem to chápal, proč, protože jako my vynikáme v tom, že takový ten counterpressing a to natlačení do těch hráčů a získávání toho míče, to je prostě naše taková doména a myslím si, že s tou jejich záložní řadou to jako šlo dost těžce, jo? Že to, na co jsem zvyklý jako vidět u Chelsea, tak se vlastně vůbec nedělo. Naopak mě ale překvapilo, že na to, jakou schopnost měli kontrolovat míč City s těma hráčema, co tam měli, tak kromě toho, že drželi míč jako někde u půlky, tak tam toho moc nebylo. No. Tak to mě asi překvapilo nejvíc. Jako čekal jsem, že budou chtít co nejdřív využít ty jejich sestavy ofenzivní a pak tam třeba fouknou v 70. Rodriho, Fernandinha, aby to tam trošku čistili. No. Takže to asi je takový největší překvápko pro mě. No. Ja ešte len tak doplním, že Guardiola si svoje rozhodnutia, pretože samozrejme novinári sa na to pýtali, obhajoval tým, že Gundo vlastne dokáže teraz nájsť ten slovenský ekvivalent, proste breaking the lines, že dokáže tam poslať tú prihrávku cez tú lineu a podobne. Na druhú stranu, ako som už povedal, keď ti to funguje fakt v 59 zápasoch, tak to tam nemôžeš proste podľa mňa zmeniť. Ďalšia vec, vieme, akú má Gundo sezónu. Samozrejme, teraz posledné mesiace už góly nedával, ale aj tak, veď to bol najlepší strelec City v Premier League, ak sa nemýlim, mal 14. Čiže aj takáto hrozba Gundo mohol byť. Ja neviem, že by dal gól, ale tým pádom on ho dal na tú šestku a stámať sa už do tej ofenzívy nedostane. Čiže aj toto padne. Hele, jakoby jo, kámo, ale Gundo dal sice 15 gólů nebo kolik, nebo 14, ale za poslední 3 měsíce. Ja to som povedal, ale stále je to hrozba. Stále je to hrozba, vieš ako. No aj přes to práve... Mě překvapilo, jakože jsem koukal nějaký statistiky, takový ty XGčka měli asi 0,59, což bylo nejmíň snad z sezóny. A plus si nevytvořili vlastně si ty ani jednu čistou jako šanci, což se jim stalo taky poprvé v sezóně, tak to je pro mě, až jsem za to teda nesmírně rád a ukazuje to nějakou tu týmovou práci Chelsea, tak na tým jako City a ještě s tou sestavou, kterou vlastně nastoupili, tak je pro mě teda trošku zarážející, no. Marek, trošku taký tvoj pohľad na Manchester City, že sklamal ťa trošku ten výkon City ako fanúšika, nie vyslovene Chelsea, pretože to ťa samozrejme muselo potešiť, ale skôr ako takého fanúšika futbalu? Že nebolo to asi to najlepšie City, respektíve City, aké poznáme z Premier League. Byl jsem hodně překvapený, protože zase na jednu stranu to bude znít asi jako chvála našich hráčů, právě jako Reece Jamesa, Antonia Rüdigera a dalších. Ale byl jsem překvapen. Čekal jsem, že City si vypracuje víc šancí, jak jsme se bavili, vlastně šance Máreze byla neuvěřitelná. Opravdu v ten moment jsem myslel, že budu volat rychlou, protože to prostě fakt jako... Jsem myslel, že to tam jde prostě. Přesně tak, tam už jsem myslel, že vymetá pavučiny. Ale prostě... Bylo to takový zklamání. Člověk, jako už mě řečeno, nečekal jsem žádný golový hody. To opravdu ne, prostě. Čekal jsem, že to prostě bude taktická bitva, že tam opravdu 1-2 šance, možná 3, jak jsme typovali 2-1, OK, ale prostě nečekal jsem, že to bude lítat prostě ze strany na stranu, prostě jak v tenise, ale prostě zklamal mě trošku to City. Na to, každý, kdo koukal prostě na ten zápas a jenom by si vyslech, jo, City úplně rozdrtili Premier League, prostě, jo, úplně zdemolovali. Takže vidíš Chelsea, který se do top 4 dostalo kvůli slepicím, ty vole, jo, a prostě jako v podstatě zničili prostě City. Jako já jsem byl překvapený, bavili jsme se tady o tom. Je mi líto, že Thiago Silva prostě neodehrál svůj finálový zápas, i přestože teda na trofej má hodně velký podíl, takže bohužel neodehrál celý zápas, ale Andreas Christensen opravdu jako zraněný jakou dobu. Nedávno jsem překládal rozhovor právě s ním, kdy říkal, že na tom ještě není úplně 100%, že ještě mu chybí ta vytíženost a všechno, ale jak tam hrál, jak prostě nikoho nepustil, to bylo neuvěřitelný prostě, jo. Takže zároveň forma Christensena nebo prostě City, jo. Za mě to City prostě nebojovalo tak, jak by asi mělo. Překvapilo mě to. Upřímně řečeno, jako fanouška, nezaujatýho fanouška, bych od City čekal jako víc asi, no, když to jsou jakoby mistři Anglie, no. Luky, ešte ty môžeš nejako kľudne dodať k tomu Guardiolovi, pretože si mal trošku odlišný názor a kľudne aj na ten nejaký priebeh zápasu nejaký názor môžeš ešte hodiť. Jo. Hele, já fakt si myslím, že to bylo hodně o té hlavě. Že prostě City byli víc nervózní, byl na ně větší tlak a podle mě se nakonec ukázalo to, že ne, že Chelsea neměla co ztratit, samozřejmě měla taky, ale reálně, já nevím, už stačí se podívat jenom na ty kurzy před zápasem a nějaké očekávání fanoušků. Prakticky drtivá většina lidí očekávala vítězství City a pomalu fanoušci City už nám posílali po finále Evropské ligy, že jediná trofej, kterou vyhráli, víš, jakoby nevím, myslím si, že spoustu fanoušků City, nechci říct, že to brali úplně jako samozřejmost, protože ani kluci to nepřiznali v podcastu, ale myslím si, že očekávali, že vyhrajou. Že to nebylo takový, že jdeš a tyjo, je to pade na pade, ale že to fakt bylo 80-20, že vyhrajou. A já si myslím, že tohle prostě doběhlo v té hlavě. Že, i toho Pepka prostě, protože jak dlouho už nevyhrál Ligu mistrů. Nevyhrál Ligu mistrů prostě přes 10 let, že jo, snad 11 let. To je tak... No, takže 10 let, to je prostě hrozně dlouho, že jo. Takže, a to je i na něj, on sice vyhrává ty trofé, nedávno zdával na Instagram tu statistiku přece, že on prostě úplně totálně drtí ligový soutěže, to je, on je úplně jinde. Ale a je to top coach úplně bez jakýchkoliv debat, tam není vůbec o čem, to vůbec nikdy jsem to neřekl a nikdy ani bych to nechtěl říct, že není top coach, jednoznačně suverénně je a je jeden z nejlepších na světě. Ale prostě v té lize mistrů mu něco chybí, no. A ve finále já si fakt myslím, že to bylo v hlavě, protože já i když souhlasím s tím, co jsi říkal, že vždycky hrál Fernandinho a tak dále, ale hráli s Chelsea po třetí, dvakrát s nima prohráli a on musel něco změnit. On nemohl přijít po třetí s tím stejným na Chelsea, když s nima dvakrát prohrál. Víš, takže za mě to, že něco změnil za mě, upřímně mě to vůbec nerozhodilo na začátku, já jsem tomu ani nevěnoval velkou pozornost. Takže by i ode mě bylo teďka taky alibistický říct, jo, je to jeho chyba. Protože před zápasem bych to v žádném případě neřekl. Před zápasem bych řekl, neudělal nic, co by úplně dojel. Já jsem na to právě že pozeral tak skepticky, já jsem to dával na svou storku. Že ten Rodri alebo Fernandinho tam hrajú stále a zrazu tam nie je, plus ten Sterling, mal som fakt zmiešané pocity. Jako se Sterlingem souhlasím, toho bych tam taky v žádném případě nedával, to je jako, to za mě bylo taky mimo, tam právě možná na tenhle zápas, tam mohl přijít s tím, že sestava byla stejná, jenom místo Sterlinga by hrál Jesus nebo Agüero. Spíš asi Jesus, protože ten Agüero nevím, jak je na tom zdravotně, jestli už je úplně 100% a tak, ale klidně ten Jesus, který by to právě v útoku rozběhal, a potom by tam šel Agüero, ale tak po bitvě je každý generál, že jo. Ale když už nějaká změna, tak podle mě jako s tím útočníkem a souhlasím s tím, že Sterling za mě taky, jako úplně bych ho tam nedal, ale to jsou fakt detaily, které já osobně bych úplně... Není to prostě něco, za co bych ho kritizoval, jako dřív, když prostě ti tam posílal De Bruyneho na křídlo a podobné jako šílenosti. Jesus levý wingback například. No, tam prostě byly jako šílený věci v minulých letech, takže za mě tohle fakt jako nejde za Guardiolou, tohle nebo takhle, psychická příprava jde taky za trenérem, takže teoreticky jo, protože z velké části jo, jeho vizitka, jak se tým připraví po psychické stránce, jestli budou ready, jestli nebudou nervózní a tak dále. Ale do toho nechci vůbec zabíhat, protože tam prostě nejsme v té kabině, nevidíme to a tak dále. My můžeme reagovat na ty taktické věci, které reálně vidíme. A tam prostě za mě neudělal chybu. I když souhlasím s tím, že ta statistika, že celý rok vlastně s nima hrál a teď na finále ne, tak jako souhlasím s tím, ale nedával bych to za vinu, protože za mě nebyla prostě chyba to, že Chelsea dala góla, nebo že si vytvořila nějaký šance. Problém byl, že si naopak City nevytvořilo šance. A to, že si City nevytvořilo šance, nebylo kvůli tomu, že chyběl na hřišti Fernandinho nebo Rodri. Takže já to beru z tohohle úhlu pohledu. Samozřejmě, kdyby to skončilo 3-2 a Chelsea prostě si vytvářela šance, propadávali uprostřed, ale oni reálně uprostřed propadli jednou nebo dvakrát. Byly z toho dvě šance, jednou padl gol, ale za mě ten největší problém nebylo to, že Chelsea si nějaký šance vytvoří, protože i kdyby byl na hřiště Fernandinho, tak si je vytvoří, ale oni City si nevytvořili nic a to byl za mě jako větší problém. No. Už trošku preskočíme dvě odrážky, potom se k ním vrátíme. Vieme, že Chelsea bola v prvom polčase lepšia. Tam to sú proste fakty. V druhom polčase City začalo dominovať, držali loptu, ale zranil sa im KDB. Malo toto veľký vplyv na to, že Chelsea vyhrala. Luky, ešte poď ty. Jo, ok. Som nečekal, že bude na mňa. Hele, určite to mělo vliv. To není o čem. Kevin je prostě nejlepší záložník na světě. Nejlepší záložník na světě, je to prostě úplný král, famózní fotbalista a pokud chceš otevřít obranu, tak nemůžeš tam mít lepšího fotbalistu, než je právě Kevin. Ale reálně on byl na hřišti těch 60 minut a vytvořil něco? Ne, nevytvořil nic. Takže je to takový, že asi jo, ale zase si spíš myslím, že to mohla být hodně velká psychická rána, protože ti odchází tvůj nejlepší fotbalista, kapitán, a právě ten hráč, na kterého se všichni spolíhali. A odešel a teďka si říkáš jenom, a kurva, chybí nám Kevin, tak jsme ještě ve větší prdeli. Jsme poprvé ve finále, všichni čekají, že vyhrajeme. Posledních 5 let jsme to vždycky nějak dojebali, teďka zase prohráváme a odchází nejlepší hráč. Hrozně moc psychických rán. Teď Salah proti Real Madrid, jde to. Yes, například. Takže já si spíš myslím, že prostě Kevin tam do té 60. minuty byl a reálně nevytvořil vůbec nic. Takže takový to, že kdyby tam byl Kevin, nebyl. Mm-hmm. Když na hřišti byl, tak jakoby nic nevytvořil. Mm-hmm. Ale po té psychické stránce souhlasím, že prostě to na ty hráče mohlo mít vliv. Určitě jim to nepřidalo, že se zranil Kevin. To jako 100% ano. A naopak Chelsea to zase dolilo ten oheň, že ty vole, už jsme kousek, nepustili jsme je do ničeho a teď se zranil jejich nejkreativnější a nejlepší hráč. Samozrejme, za mňa osobne Kevin veľká strata tých posledných 30 minút. Vieme, že Kevin má proste mágiu v sebe a to, že nevytvoril 60 minút nič, neznamená, že by tam potom neposlal 3 šialené pasy v posledných 30 minútach. Čiže, ale samozrejme, to je vždy keby, futbal sa na keby proste nehrá. To sú fakty. Ďalšia vec. Jednak chýbal Kevin, City si nič nevytvorilo, nevieme prečo, či tam niečo bolo zlé, ale treba pochváliť obranu Chelsea. To bol tak zodpovedný výkon. Rüdiger, Reece James, to bol neskutočný výkon. Ďalej, odíde ti Thiago Silva, líder, tvoj najlepší stoper. Príde Christensen po 3-týždňovom zranení a ty vlastne ani nezistíš, že tam Thiago Silvu nemáš. A to je za mňa najväčší kompliment, aký môže Christensen dostať. Že ti nahrádíš Silvu a vlastne to mužstvo to ani nejako nepocítilo. Ľubo, otázka na teba. Bola tá obrana rozhodujúcim faktorom, ktorá vyhrala Ligu majstrov? Opäť sa potvrdilo to, že tá obrana vyhráva tituly? Tak myslím si, že určitě, protože vlastně ten gol, který jsme dali my, tak to bylo po chybě City a my jsme vlastně je do takové jako situace nebo šance nepustili, když už to vypadalo, tam byly 2 takové situace, mě napadají. Vlastně tak to byla ta Fodenová střela, to jsme říkali, tak to nádherně bloknul Rüdiger a potom tam na prázdno prosáňkoval Chilwell a zase ho zastoupil Christensen. No. Takže určitě já si myslím, že nám vlastně jako Chelsea prospělo, že Silva byl v průběhu sezóny několikrát zraněný nebo byl i systematicky vlastně Tuchelem šetřený. A než se zranil Christensen, tak já jsem i měl ten pocit, že právě Christensen byl jako náš nejlepší stoper momentálně, protože hrál to střední vlastně, toho středního stopera hrál to parádně. A nevím, no, celkově pro mě až zázračně vlastně od minulého roku, kdy jsme měli stejný lidi vzadu, kromě Silvy, ale když si vemu, Silva hrál letos 23 nebo 25 zápasů, což je tak nějak půlka cca, tak z jedné z nejhorších obran, myslím si, že loni nebo do ledna ještě jsme měli venku snad druhou nejhorší obranu, kromě Newcastle někoho takového v Premier League a najednou se z toho stal tým, který za vlastně půl roku v Lize mistrů dostal 2 góly. Z toho jeden byl asi gól sezóny, to byly ty nůžky, že jo, od Porta, druhý dal Benzema. Nevím, no, jako, nebo takhle, vím a myslím si, že, jak říkáš, no, ta obrana to vyhrála to 2-12 a letos to vyhrála znova, i když teda už tam jsme přispěli trošku jako lepší hrou, většíma šancema, myslím si, že kdyby Werner prostě, kromě toho, že všechno dělá perfektně, tak uměl ještě trošku líp dávat góly, tak to bylo ještě jako jednoznačnější, ale určitě jsem spokojený s tím, co předvedli naši kluci vzadu, protože si myslím, že to jako je fakt top class a kdo jako rozumí fotbalu, tak musí jenom smeknout kloboukem, protože to, co předváděli teď od toho ledna, tak za mě jako velký klobouček pro všechny naše obránce. Marek, podobná otázka na teba, či tá obrana vyhrala ten titul a ešte trošku tak doplním. Vieme, že Frank Lampard dôveroval iným hráčom, Tuchel možno dôveruje zase iným hráčom. Či je rozdiel tej obrane práve to, že Lampard neveril tým hráčom, ktorým verí Tuchel, alebo je to viac možno systémové, že ten systém rozhoduje a nie tí hráči na ihrisku, ktorých tam dáva Tuchel? Tak asi odpovím než na tu první. Souhlasím, že určitě to vyhrálo ten titul. Je vidět ta změna dostáváme míň. Ono se to tak jako celkově projevuje během toho, míň dostáváme, čili ta psychika je potom úplně jinde, je lepší vyrevizovat prostě 0-0, když si okay, nevytvoří šance, než prohrát 4-0 nebo 3-0 prostě, jo. Takže určitě opět se to potvrdilo. Co se týče vybírání těch jmen, já si myslím, že zase takovej problém to asi nebude, protože přece jenom po sezóně, po první sezóně Lamparda jsme viděli určitý posun. Viděli jsme, ano, sice přišel Thiago Silva, přišel Ben Chilwell, ale ten posun tam lehce byl, naopak si myslím, že spíš Lampardovi chyběly ty metody a ten způsob, jak ten tým na to připravit. Myslím si, že v tomhle tom se spíš tápalo, než jako v selekci. Určitě Rüdiger předvádí, že byl šetřený Lampardem absolutně zbytečně, a zase na druhou stranu to může být vliv toho, že prostě přišel Thomas Tuchel. Thomas Tuchel může využít Rüdigera a předat mu to, jak prostě má fungovat ta obrana úplně jinak, než prostě Frank Lampard. Ta mezera mohla být klidně v tomhle, tomu vůbec bych to asi osobně neviděl v selekci těch hráčů, ale spíš o tom, že prostě Frank je jako manažer mladý oproti Tomasu Tuchelovi, který už má za sebou různé angažmá, jak všichni víme. A to si myslím, že byl ten rozdíl. Nemyslím si, že to vysloveně bylo v selekci hráčů, ale rozhodně je vidět, že Tonda Rüdiger byl na straně úplně zbytečně. No. A otázka, další otázkou taky je, co by se stalo, kdyby Thomas Tuchel přišel dřív a třeba byl tady ještě Fikayo Tomori. To je další otázka, jak by to třeba dopadlo. Jo. Ale to je taky, to je kdyby prostě, jo, takže... Mm-hmm. Za mě to selekcí úplně asi nebylo. Já bych tomu jenom ještě dodal, my jsme vlastně před sezónou koupili nebo přivedli Anthony Berryho, což je defenzivní trenér a trenér, který se zaměřuje na standardky, protože jsme z nich trpěli neuvěřitelně minulou sezónu. Dokonce dostal nabídku trénovat v průběhu sezóny, teď jestli se nepletu, irský nároďák, protože je Ir nebo severní Ir, nevím, nejsem si teď jistý. A odmítnul to. A vlastně jak Lampard, tak i Tuchel neskutečně vlastně chválili a říkali, že jsou vděční, že takový člověk s nima pracuje. On je docela často vidět i na pomezní lajně. On je právě ten, který diriguje ty hráče do zápasu, když třeba střídají. I když si Tuchel vlastně přivedl svoje asistenty a myslím si, že bychom neměli na něj zapomínat, protože jak hráči, tak i trenéři si ho pochvalovali a myslím si, že právě od té minulé sezóny ta jeho práce je jako obrovský znát, takže za mě taky je důležitý jméno v tom trenérském týmu, se určitě projevilo. Súhlasím, skvelá poznámka. Luky, teraz na teba. Ako je možné, že Rüdiger pod Lampardom sedí, možno poviem to tak trošku prestrelene, na tribúne, príde nový trenér, ten mu ukáže, akože dá mu šancu a Rüdiger patrí aktuálne možno do top 10 najlepších stoperov na svete. Že je to často spôsobené, že tí hráči majú výkonnosť, akože výkonnosť taký ten prepad kvôli tomu, že im tí manažéri až tak neveria, že necítia tú dôveru, pretože pozrime na Christensena, akože nikdy, proste povedal by si, že poleno, že nech odíde, predajme ho, bla bla bla. Príde Tuchel, ktorý mu verí, Christensen, OK, keď není v prvej 10, tak je v prvej 15 najlepších stoperov za posledný pol rok. Že je to často viac o tej dôvere ako o tej kvalitě, keďže asi všetci tú kvalitu majú? Ne. Musíš tu kvalitu mít, to je základ, to je jako jednoznačně. Ale potom je to hodně o té hlavě, je to hrozně moc o té hlavě. Vys trošku jiný případ, je to ofenzivní hráč, ale Alexis Sanchez prostě. To není o tom, že on by zapomněl hrát fotbal. On byl nejlepší hráč Premier League a najednou za 2 roky nebyl schopný obejít jednoho protihráče. Takže za mě to není to o kvalitě toho hráče, když už tu kvalitu někdy ukáže, ale je to hodně o té hlavě. A třeba u Rüdigera, tak já jsem za ní extrémně rád, protože vy jste si ze mě všichni dělali prdel, vole, že já jsem Rüdigerovi jakoby to přál, nebo Beril. Ještě před sezónou, myslím, že se věřil, že se řešilo, že by měl odejít a já jsem říkal, že jsem rád, že neodejde nebo něco takového, přesně si to nepamatuju. Ale prostě, že Rüdiger, mně se líbí jako typově jako hráč prostě. Takže bych ho vždycky jako upřednostnil třeba před Zumou a tak dále. No, ale přišel Tuchel, který mu věřil a on se navrátil na ty výkony a ne možná navrátil, on je možná ještě lepší než předtím, ale on když přišel do Chelsea, tak taky jako nehrál vůbec špatně, no potom přišel nějaký výkonnostní pokles, byla tam na něj kritika a tak dále, ale teďka se vrací zpátky a já jsem za ní hrozně rád, já prostě často přeju takovým těm hráčům, který obecně je lidi třeba odepisujou. tak mám k tomu takový možná jako blížší vztah a i proto jsem hrozně rád za toho Rüdigera, jako fakt jako, že mám z něho prostě radost a za mě on jako jeden top 3 hráč jako ve finále. No. Mm-hmm. Dosť sa ešte po zápase riešilo to, že City nedokázalo sa vysporiadať s tými dlhými nákopmi. Videli sme to veľakrát, že sa to tam akože, nie že vyslovene nákoplo, ale bola tam taká dlhšia prihrávka za obranu. Wernerovi to sedelo, obrana City nedokázala reagovať. Spomeňme si aj pred asi rokom, keď si pamätáte, ako David Luiz chytil loptu, poslal tam 60-metrový pas za obranu City a City prehralo, že Luky, je toto cesta na Manchester City? Hrať takto úplne, že jednoducho. Nechcem povedať, že West Bromwich style, pretože to nie je West Bromwich style, že máš tam targetmana, ale hrať trošku jednoduchšie, nakopávať to za tú obranu a využívať možno rýchlosť práve toho Wernera, ktorý síce gól nedal, ale bol vidieť celý zápas. Stále sa to tam točilo okolo neho. Gól nedal, neměl ani asistenci, ale při gólu hrál klíčovou úlohu, protože byl to on, kdo odtáhl, myslím, že Diaše. A díky jeho pohybu tam vznikla takováhle díra. Mm. Takže toto nebylo jako o tom, samozřejmě jako nenapíše se mu to v číslech, ale myslím si, že nejenom Havertz, ale hlavně Tuchel mu za to bude extrémně vděčný a 100% ho pochválí za ten výkon ve finále, protože podle mě hrál skvěle. Samozřejmě to, že zahodil šance a tak dále, že prostě tam ukop, pak jednou si trefil nohu, potom tam byl úplně skoro na penaltě sám a kopl to tak, že spíš kopl do země než do míče. A tak jako byly tam ty situace, kdy on prostě není sebevědomý, ale do těch šancí se dostává, to jsme vlastně řešili i spolu během zápasu, že ten výběr místa prostě je dobrý, dostává se za tu obranu a u toho gólu měl hlavní zásluhu. Já možná než West Brom, já bych to přirovnal ke stylu Leicesteru a právě jak to kopali na Vardyho takhle, když vyhráli titul. Tak to taky nebyly nakopávaný míče, jak je známe, ale byly to prostě nakopávaný míče do prostoru. No. A jestli tohle je cesta na City, hele, možná, ale nemyslím si, že teďka všichni by měli hrát proti City a City začnou prohrávat, protože to někdo bude nakopávat za obranu, to jako ne. Tam prostě klíč byla ta defenzíva, a Chelsea, ať už by hrála jakýmkoliv stylem, tak si ty 2-3 šance za ten zápas vytvoří. Důležitý bylo, že jednu z nich proměnili. Ale prostě rozhodla to ta defenzíva, že City si nevytvořili nic prostě takového úplně většího. Tam fakt, že ono je přirozený, že si nějaký šance vytvoříš. A není to tak, že Chelsea by si vytvořila za ten zápas 10 šancí a byl to totální, ty vole, tam průchodák a dělali si tam, co chtějí. Oni těch šancí taky měli málo, ale prostě to, co bylo důležitý, to, co vlastně omíláme od začátku, takže City si nic nevytvořili a to jako rozhodlo ten zápas. Luboš, ak by si mal vyzdvihnúť nějakých futbalistov z tohto zápasu, môže kľudne povedať man of the match, vieme, že oficiálne to dostal N'Golo Kanté, tak kto by to bol? Man of the match, respektíve kľudne môžeš ísť aj do viacerých mien, že kto si to podľa teba z tých hráčov tak najviac zaslúži, kto bol tým kľúčom k tomu, že sa vyhrala Liga majstrov? To je těžká otázka, protože myslím si, že z té obrany by si to zasloužili úplně všichni, ale možná zkusím nebejt úplně ten klasický, který to dá obraně. Mně se strašně líbil výkon Kai Havertze. Jsem rád, že vlastně i rovnou nastoupil, protože jsem tady minule říkal, že trochu čekám, že nastoupí, protože s Wernerem spolu umějí fungovat skvěle. Oni ty náběhy oba dva zvládají úplně perfektně, to odstahování těch hráčů. A vlastně zůstal i na úkor Mounta z jednoho jediného důvodu, právě kvůli těm nákopům a to, co mu bylo vytýkaný vlastně ten půl rok v Anglii, že neudrží jediný míč ani ho jakoby nepodrží, nerozehraje, tak prostě včera hrál úplně fantasticky v tomhletom směru. Když na něj ten nákop letěl, tak on z jedničky hlavou nebo si to zpracoval, rozehrál a fakt nám neskutečně pomohl pak třeba těch posledních, nevím, 15-20 minut a plus dal teda gól, kde byl tam, kde má být, skvěle zakončil a klidně bych volil jeho, protože za prvý jsem rád, že si za to, čím si prošel, kdy prostě v dnešním světě prošli si tím v podstatě všichni tyhle drahí hráči, jak už třeba Filiš v Atletiku, který teď umlčel kritiky tím, že vlastně trošku vyhráli, i když taky neměl úplně nejlepší sezónu, tak Havertz přišel, zranil se, pak měl těžký covid, lidi mu nadávali už i v podstatě od začátku u nás, u fanoušků Chelsea byla taková skepse proti němu, že je línej, že neběhá, že mu je to jedno, protože on má takový poker face, klasický německý, a jsem za něj strašně rád, nejenom protože dal gól, ale i protože prostě lidi konečně viděli, že těch 80 mega za něj jako se vyplatí, a ukázal prostě, že je platnej, a hrozně mu to přeju a jsem za něj fakt rád, takže bych klidně volil jeho, protože myslím si, že to, co předved včera, tak prostě s tím do Chelsea přišel a tohle od něj všichni očekáváme a určitě si to zaslouží, že i on rozhodl ve finále, takže za něj jsem rád a klidně bych ho zvolil jako hráče zápasu. Podle mě ukázal hlavně, že může být platný pro Chelsea aj v ďalšej sezóně, ale ještě taká dodatočná otázka na teba. Zatiaľ podle teba splatil tých 80 miliónov? Pretože, nechcem povedať, má zlepšené výkony posledné mesiace. Určite áno, ale stále asi tá cenovka ešte nie je akože splatená ani zďaleka. Respektíve stále ho považuješ možno za sklamanie, alebo nie. Lebo ja áno. Ale jako fanoušek a takovej poctivej, já hrozně nerad jako kritizuju hráče naše, když fakt k tomu není nějaký ultra důvod nebo třeba charakterově. Ale na druhou stranu 80 mega stal Ronaldo do Realu Madrid, tak takovým hráči se dá říct, že to asi splatil tu cenovku, i když víme, že 80 mega dneska stojí spoustu hráčů, nebo se tomu blíží. Myslím si, že úplně to nesplatil, samozřejmě někdo by mohl říct, že třeba jo, tak Torres hrál nic moc, ale dal prostě gól proti Barceloně, který asi nebyl úplně nutný, ale prostě se mu to tak jako přidává k tomu jeho renomé u nás Chelsea. 80 milionů je prostě hodně, ale věřím, že to byla investice i do budoucna. My, co se víc motáme kolem Chelsea, tak víme, že si ho přál zejména majitel Abramovič, který řekl prostě, teď ho můžeme koupit a nechceme, aby ho měl nikdo jiný, ale měl to těžký, no, přišel prostě do Anglie, vysoký, hubený kluk, to, co vlastně říkal Werner, že nechápe, jak tady jsou rychlí, velký obránci, tak to samý asi si musel myslet Havertz. Když už se konečně zvedal, tak přišel těžký covid, kdy postupem času se objevil, nebo sám řekl, že fakt se cítil mizerně, že myslel, že prostě už jako to nedá, že prostě bude mimo třeba 3 měsíce. Myslím si, že jako objektivně to nesplatil, prostě když přivedeš hráče za 80 mega, tak čekáš třeba to, co předved Bruno v United, ale myslím si, že ukázal, že tam ten potenciál je a asi se jako fanoušci Chelsea nebo i prostě celkově fanoušci fotbalu máme na co těšit. No. Marek, kto teba tak najviac pozitívne prekvapil, respektíve kto bol podľa teba hráčom zápasu? Už jak řekl Luboš, tak tam si to zasloužil v podstatě téměř každej, hlavně obrana prostě, ta byla neuvěřitelný. Když jsem na to koukal, tak nejvíc jsem prostě zkrátka tleskal a zkrátka jako klanil se před obranou, je prostě vymázla absolutně City, to jak Sterling byl úplně neviditelný a James prostě tam úplně čaroval kolem něj, to bylo úplně neuvěřitelný. Za mě určitě souhlasím s myšlenkou Kai Havertz, ten kluk se fakt zvedá a prostě myslím si, že to je budoucnost, tím směrem prostě na falešný 9 se mu to sedí jak blázen prostě a dokazuje víc a víc, že prostě přišel a chce prostě hrát. Je asi i tím svým včerejším, jak odseknul reportérovi, že stál tolik peněz, asi tak jako sám ukázal, že prostě za Chelsea chce bojovat, chce prostě získávat trofeje a že to je takový začátek. Fakt těžká volba, no. N'Golo Kanté prostě zkrátka zase opět ukázal, že byl úplně všude a za mě právoplatně byl man of the match prostě, no. Já asi půjdu tou vyšlapanou cestičkou tím, že prostě N'Golo si to absolutně zasloužil a že on byl ten man of the match. Luky, jako to vidíš ty? Souhlasím s klukama. Havertz hrál skvěle. Pochválil bych za včerejší určitě i Wernera. Potom samozřejmě obrana, tak tam je to jako jasný. A do mojí trojky by se taky vešel Kanté s Havertzem. ale jako číslo jedna mám asi, já bych asi dal Rüdigera, no. Protože nejenom, že celý zápas hrál dobře, ale vysloveně zachránil 2 góly. Nebo minimálně ten jeden, já si nejsem, jestli zblokoval i tu druhou střelu. Ale vím, že tu jednu, jako tam u toho Fodna, to bylo naprosto klíčový, kdyby to prošlo, tak kdo asi gólom, protože Mendy tak ostával, Mendy ostával, dá se povedať, že v stredě možná. No. Jo. Takže za mě asi Rüdiger, protože ta celá obrana hrála skvěle, tam není moc koho jako vyzvihnout, spíš bych vyzvihl všechny, já nevím koho vejš. Ale Rüdiger za mě vyčníval právě tím, že prostě v ten nejdůležitější moment tam byl právě on a on to prostě zachránil, no. Takže můj man of the match Rüdiger. Okay. Taká možno posledná otázka, tak trošku do budoucna, respektive do dalšího podcastu. Tuchel vyhrál Ligu majstrov, kvalifikoval sa do Ligy majstrov aj skrz Premier League, finále FA Cupu, ktoré nevyšlo. Prvá otázka, prečil očakávania? Druhá otázka, či treba mať aktuálne akože vyslovene ružové okuliare, pretože sa vyhrala Liga majstrov? Pretože keď sa na to pozrieme trošku z iného, možno pre fanúšikov Chelsea nepopulárneho hľadiska, tak OK, vyhrať Ligu majstrov je fantastický úspech. Na druhú stranu Liga, bolo to o jednom zápase. Ak by to Leicester nepokašľal, Chelsea je vonku. Takže je to také, samozrejme, dostať do Ligy majstrov je fakt mega úspech, to nechcem nejako dehonestovať, ale tá liga mohla dopadnúť fakt katastrofálne, Leicester to pokašľal, mohli sme to hodnotiť fakt trošku inak, pokašľalo sa v finále FA Cupu, takže treba mať teraz ružové okuliare nad tým Tuchelom, respektíve nad celou Chelsea, alebo trošku krotiť vášne, Ľuboš? Tak nad samotným Tuchlem bych asi měl růžový brejle, protože my už víme, že mu bude, že jak za prvý měl klauzuly, za druhý se vedení samotný rozhodlo, že mu i zvýšejí plat do roku 2024, takže podepíše, tam prostě je nějaká jako oboustranná shoda. Na druhou stranu nemyslím si, že bychom takhle. Vyhrali jsme jako Ligu mistrů, jasný, to asi si budeme ještě pár dní jako uvědomovat. Na druhou stranu já jsem trošku zastánce toho, že po každé sezóně by měla přijít ne razantní, ale trošku jakoby obměna kádru. Myslím si, že každý ten kádr se nějak buduje. Myslím si, že z historie, zejména u nás, je krásně vidět, jak mistrovský tým může druhou sezónu skončit na 10., 9. místě. Podle mě i z toho důvodu, že se nikdo nepřivede. Myslím si, že tohle takovouhle v uvozovkách fréřinku, kdy si nechám úplně ten stejný tým a nikoho si nepřivedu, si může dovolit třeba Bayern, který si ligu vyhraje podle mě po každý skoro. Ani Bayern si to nemůže dovolit v této sezóně. Na druhou stranu se ukázalo, že v té lize mistrů na to trošku dojeli, na nějakou šířku kádru, na úplně nekvalitní lavičku. A já si myslím, že prostě náš tým není úplně dobudovaný, i když ve finále ta sezóna velmi úspěšná. S hlavním cílem prostě top 4 kvalifikace Ligy mistrů a plus jsme vyhráli Ligu mistrů, což asi pro spoustu klubů je úplně jako vrchol, ať ne historický, tak prostě sezóní, ale myslím si, že furt náš tým není úplně dobudovaný, že se spekuluje o útočníkovi, další záložník by měl přijít, top stoper a prostě jsme ve fázi, kdy jsme vyhráli Ligu mistrů, takže jsme zase na tom evropském trůnu a myslím si, že by bylo fajn přilákat ty nejlepší hráče, který jsou teď k dispozici a ten tým doplnit a prostě zase vyhrát Premier League, trošku být víc nahoře, protože ty naše výkony byly kolísavý sezonu od sezóny. A jako jednoduchá odpověď na tvou otázku, myslím si, že nás čeká, nebo nás celkově klub čeká práce v létě, že je tam spoustu hráčů, který se musí prodat, protože máme obrovský široký kádr, plus si myslím, že by ještě slušeli další top hráči do Chelsea, takže jo, vyhráli jsme Ligu mistrů, super, ale myslím si, že na kádru by se mělo pracovat furt by se to mělo nějakým směrem vyvíjet a kdy jindy než teď, když prostě máme peníze a je nám to všechno nakloněný, takže asi tak za mě. Marek, podobná otázka na teba, opět to isté. O úspechu sezóny rozhodli 2 zápasy, finále Ligy majstrov, kde sa samozrejme Chelsea musela nejako dostať a potom vlastne prehral Leicesteru. Ako to vidíš ty s budúcnosťou? Ružové okuliare treba mať alebo treba trošku krotiť vášne? Naprosto souhlasím s Lubošem, co se týče Thomase Tuchela, tam asi není o ničem, tam prostě je potřeba být ty růžový brýle, tam je to jasná budoucnost, ale stotožňuji se s myšlenkou, že zkrátka, jak se říká, just not finished, prostě zkrátka tohleto absolutně ničím nekončí, jo super, ukončili jsme to prostě výhrou Ligy mistrů, ale to neznamená prostě, že jsme... Neznamená to, že jsme mistři Evropy, protože ten kádr na to prostě tolik nevypadá v některých směrech. Je tam potřeba určitě nějaký obměny. Já Ligu mistrů beru jako skvělý úspěch, fantastický, prostě tu sezonu absolutně nečekaný. A beru to jako skvělý, dejme tomu nazvat to lákadlo pro ostatní hráče prostě. Je vidět, že dostali šanci Reece James, Mason Mount a tyhle ty mladí hráči, kteří se prostě prosadili, dostali šanci a rozhodli finále Ligy mistrů. Jako na jednu stranu jako hráč, co chceš víc, než rozhodnout Ligu mistrů, být tím velkým hráčem, který rozhoduje ty velký největší zápasy prostě, jo. Čili což je obrovským lákadlem. V podstatě Liga mistrů nám teďka momentálně ukázala, čeho Chelsea je schopná, že ano, opravdu jsme tady. Sice Liga dopadla, jak dopadla, jo. Mohlo to být o dost lepší. To je určitě věc, kam se musíme posunout. To růžový brýle v tom mít, jakože teď jsme vyhráli Ligu mistrů, super, tak si jdeme příští sezonu pro ligovou trofej. To jako absolutně není žádný pravidlem, i přestože někteří fanoušci to tak vidějí. To za mě absolutně není reálný, k němu můžeme skončit úplně mimo top 4. Jde o to, že zkrátka musí přijít odměna, hráči musí být stále hladoví a já věřím, že jsou hladoví. Jo? Například jako Mason Mount, který prostě prohrál dvě svoje finále, tak prostě třetí konečně vyhrál. A je to první krok k tomu být hladovej pro další úspěchy. Je to sice Liga mistrů, co víc si přát, ale to je základ prostě. Je to hodně s nadsázkou říct základ Liga mistrů, jo, ale prostě je to začátek k tomu vybudovat něco většího, což já doufám, že nás čeká. Momentálně jsme vyhráli Ligu mistrů, která nás věřím, že posune dál jak tým, tak celkově klub, který ukázal, že prostě má na to vyhrát Ligu mistrů a chce přilákat ty největší hráče. Takže teďka doplnit kádr. Věřím, že tu chybu, kterou jsme udělali dřív a kterou udělali i ostatní kluby s Thomasem Tuchelem, prostě se momentálně nestane. Domluvíme se, co, jak má být. Nakoupí se prostě posily, který chce Thomas Tuchel a uvidíme, jak to pojede dál. Určitě mám růžový brýle v tom, že věřím, že pokud všechno půjde, jak má a bude nám dopřáno posil, hráči budou hrát, Thomas Tuchel bude prostě u kormidla, tak Chelsea opravdu se blízká na skvělý časy. V tomhle tom určitě růžový brýle mám, ale pokud za těch podmínek, jinak, jak je to momentálně teď, určitě ne. To v tomhle tom to určitě nemám. Luky, táto otázka podobná je na teba. Posledné dva zápasy, no akože dopadlo to krásně, mohlo to dopadnout katastrofou. Jo, hele, já si myslím, že kluci to vystihli úplně dokonale, že tam není úplně asi moc ani potřeba nic co dodávat. Mohlo to dopadnout v úvozovkách jako katastrofou. Bylo tomu velmi blízko. Bylo, ale na druhou stranu to tak nedopadlo a fotbal je prostě výsledkový biznis a podstatný je, že to dopadlo takhle. Takže za mě jednoznačně... Hele, tam vzhledem do budoucnosti? No vzhledem do budoucnosti je to tak, jak říkali kluci, abych se jenom opakoval. Kádr není ready, kádr není finish, nebo není úplně ve finiši, je potřeba na něm pracovat, ale tyhle je potřeba si to užít, nemůžeme furt koukat, jo, co bude, bylo, ale je potřeba si užívat i ten současný moment, tyhle, a nemůže se říct, že Liga mistrů je, ale co teď, prostě kurva Liga mistrů, některý kluby na to přesně čekají celý rok, teda celý život. Arsenal! Mně se ještě líbilo vlastně Lampard, když převzal lavičku už ty roky zpátky, nebo roky, ten 2 roky zpátky, tak říkal, že má takový 3 cíle. Samozřejmě předpokládal, že tady vydrží ty 3 roky, který měl ve smlouvě, a první byl vlastně ten první rok nějak stabilizovat kádr, začlenit mladíky, což se povedlo. Myslím si, že i tehdy ta top 4 byla trošku víc, než měl dokázat. Druhý rok bylo asi očividný nakoupit, vylepšit tým, pokusit se jako dostat na vrchol nebo přiblížit se Liverpoolu a City. A 3. rok, který nás teď bude čekat vlastně, je jako získat a vyhrát ty trofeje, tak na to bych jako se zeptám, má tenhle tým, který máme momentálně právě teď po výhře jako Ligy mistrů, na to, aby příští rok vyhrál Premier League, aby znova vyhrál Ligu mistrů? Nemyslím si, takže Jsme trošku předběhli asi ty úplně dlouhodobý plány a myslím si, že v nich Chelsea bude prostě pokračovat, ale jak říkal Luky, prostě vyhráli jsme Ligu mistrů, chvíli, nebo prakticky jsme teď nejlepší klub v Evropě a je přesně potřeba si to užít a ne přemýšlet, tyjo, tak přijde Kane, přijde Lukaku, přijde Haaland. Teď tady není, máme prostě naše borce, který si splnili dětský sen, nám ten fanouškovský, a myslím si, že si to můžeme nádherně užívat ještě chvíli, aspoň určite měsíc. Áno. Určite áno, treba si to užiť. Na jednej strane víťazstvo nie je všetko, ale je to jediná vec, ktorá sa počíta. takže asi nejako takto. Luky, vyčerpali sme témy, čiže kľudne to môžeš nejako pekne uzavrieť a s chlapcami sa uvidíme určite čo chvíľa v nejakom takom klasickom, dlhšom podcaste. Yes. Tak jo, děkujem klukům, že dorazili, velká gratulace k vítězství a k dorovnání počtu trofejí Shakiryho. Ja by som doplnil, že City je stále na úrovni Arsenalu. No neviem, či by som chcel byť. Je to tak, City a Arsenal sú zatím na tom stejně. Stejně tak bych pogratuloval i Willianovi, který vlastně odešel vyhrál Ligu mistrů do Arsenálu. On se chtěl narychlo vrátit před tím finále, ale nevyšlo mu to. No, to chtěl ještě zkusit, že se před finále vrátí, jako nestih to. Takže Vilda jako velký pán, vymyslel to výborně, dvouletá smlouva nebyla dostačující, potřebujeme 3 lety, že v Arsenalu tam je velký projekt. Zřejmě fanoušky v Arsenalu, kterých bude zase plný komentář, to jsou fakta. Prostě Vilda odmítl 2letou smlouvu v Chelsea, přijel 3letou v Arsenalu. No. Vyradil jsem a LR2 se z Premier League. Je to tak. Taky dobrý. Hele, asi jakoby všechno ukončujem s úsměvem na tváři a s tím, že Aston Villa je stále v kurzu. Hele, díky, mějte se přesně tak, jak chcete, ahoj. Ahoj.